Máme Merlot 2015 v pozdním sběru Lampenberg. To je poloha, která opravdu pro mě je velmi cenná na Znojemsku. Už jsem vám tady několikrát říkal, že vlastně Šobes, Krajhora, Lampenberg, dá se říct u Hájku, jsou opravdu čtyři takové zásadní lokality prostě na Znojemsku, které prostě jdou vidět, jsou v popředí. A Lampenberg je velmi teplý údolí, vlastně velmi teplá oblast, kde i dokonce, že vlastně, když někde budete mít cukrnatost tý stejný odrůdu 21, tak si můžete garantovat, že se píchnou do krku, že na Lampenbergu je o 2 stupně vyšší, vždycky. Tak to tak prostě je, ta poloha to prostě umí velmi dobře vyzrávat. Já tenhle Merlot stříhám vlastně na jeden tažen, vlastně 5 oček, to znamená, že redukce hroznů jsou tam někde kolem 4 hroznů na keři a samozřejmě podle toho ta struktura vypadá. To víno má úžasně jakoby malinovou barvu a samozřejmě i podle toho voní a chutná. Když jsem řekl maliny, najdete i ve vůni maliny, i v dochuti najdete maliny. Prostě je to ryze v jedné tónině. To víno působí na sládle, ale sladký není. Jo? Je to otázka toho, že vlastně jsme na hraně vlastně jakoby suchýho vína s polosuchým. Je to přesně ta hrana, kde se to láme. A pořád vlastně to vytváří ten kompotový dojem vlastně toho vína. Podle roze si myslím, že bude velmi oblíbený právě že jakoby na ty bazénovky. Představte si, že prostě vylezete z toho bazénu, budete tam, na vás bude čekat tahle ta vychlazená lahev prostě, která bude v tom ryze širokým malým provedení. Já bych chtěl na vás apelovat jako každý rok, nebojte se moje růžovky prostě ředit. Prostě ředte je ovocem, vodou, prostě čímkoliv, co máte rádi. Vytvářejte si vlastně růžový nápoje, tak aby vám to sedělo. Prostě tohle přesně je roze, že když prostě do něho prostě opravdu si uděláte z něho střih s jahodama, vůbec nic se nestane. On má natolik velkou sílu v sobě, že to unese. Pořád říkám jednu věc, že i ten střih musí mít dobrou chuť v základu. Jinak to prostě nefunguje. Jaký poměr je ideální? Když říkám 3, prostě znamená jedna ku jedný prostě, jo? Nebojte se toho. Hod místo 13 alkoholu budete mít jenom prostě 6,5, ale budete prostě fresh. Jo? Samozřejmě, kdo z vás prostě má rád zmrzlinu, tak si z toho udělejte zmrzlinu prostě. Na tom nic není, tak budete mít alkoholickou zmrzlinu. Jděte jenom na vás, na té představě, čeho to budete dělat. Když budete chtít dělat sorbety, tak základ prostě použijte tenhle metod. Prostě.